Já jsem měl ten hurvinek. To bylo to, že jsem od malička hrával divadla. Hodně jsem hrával se střednicím, třeba pimprlátkama. Tak. Fakt, já jsem byl taková soupořáď, veselá povaha. Že normálně by to člověka vzklátilo. Já to hodím přes hlavu a tím to jedem dál. Na okraji městečka Konice u Prostějova žije 80-letý skaut Leopold Ferber. Za války bojoval proti nacistům, po válce proti komunistům. Válku přežil, aniž byl prozrazen. Za komunistů tolik štěstí neměl. Každý ten album ten obsahuje záznamy, dopisy, fotografie a tak dále. Téměř polovinu života budoval pan Leopold Ferber soukromý archiv. Jak někdo má koníčka sbírat z mrámky, z motýly, broučky, tak já jsem se začal věnovat sběru pamětí od bojářů. Velmi mě mrzelo, že byly skupiny, které nebyly uznány. Třeba jenom proto, že v čele než nebyl postavený komunista. Ale to přece nebylo správný. Já jsem se napřed zaměřil na skupiny, pro které jsem dělal za války jako spojka. Už od 60. let minulého století jezdí pan Ferber po kraji kolem Boskovic, aby objevoval zasuté vzpomínky lidí, kteří byli zapomenuti nebo umlčováni. Snad proto, že i on k takovým lidem patřil. Teď stojíme na místě mého dětství. Tady o tom se říkalo židovské město z toho důvodu, že to tady bylo centrum, kde židé se scházívali a tady byla hospoda židovská, vyloženě židovská, obchody tady byly. My jsme byli chudí, my jsme měli jednu místnost, která byla ložnice, otec tam šil, jo, my jsme spávali, jako děcko jsme spávali, byl takový stůl, tam byl šufle a já se sestrou jsem spávali v tým. Leopoldův tatínek byl Žid a jen to, že maminka byla z katolické rodiny, je zachránilo od prvního transportu. Tak jsou 28. ročník a když to bylo v roce 42, tak jsem měl 14 roků, jo. Tady na tom plácku se soustředili na odsun Židé z Boskovic. Bylo to kolem 450 členů, ale to bylo svezené z celého okolí. Že byly dědinky, kde bylo řekno jenom pár Židů, ale v Boskovicích byli nejvíc zastoupené Židé a z tohoto místa odcházeli na transport. Tady asi uprostřed, oni nic netušili, kam jdou. Oni dostali příkaz, vzít si určitý množství sebou a šli děti schopní od těch nejmenších až po stařečci. Na tu hromadu ale, když sem přišli, museli odložit veškerý majetek. Tady byla se odehrála vzpomínka na moji sestřenici. Ona držela panenku a ten jeden voják ji to vytrl a hodil na tu hromadu. A ona ho kopla, děcko čtyřletý, on ji zbil a vedle mě tatínek
Najednou mu to došlo a říká: Leošku, ale honem pryč. Já říkám: proč? Vždyť jsme se přišli rozloučit s rodinou. A on řekl: ne, ne, co když někdo ukáže na nás, to jsou taky Židi. No dá se říct, ten scouting já jsem začal jako vlče. To bylo ještě v roce 37. Takže vlastně to jsou to vlčata, to jsou ti nejmladší. Slibuji, že budu poslušným vlčkem zákonu smečky. Slibuji, že budu vždy poslouchat starého vlka. Ten scouting byl moje celoživotní takový poslání, že máme takový heslo s těmi starý skautíci, který se furt scházíme, je to Fandralikův oddíl a máme heslo: před zlem nikdy neutíká skaut z oddílu Fandralika. Nejenže skaut s přezdívkou Hurvínek nikdy před zlem neutíkal, ale vždy byl připraven s ním bojovat. Tak scouting byl za války zakázán, hned vlastně z kraje války celkem. A to též ho postihlo tedy po únoru 48. Proč ty totality neměly rádi scouting? Já si myslím, že to je primárně odvozené od kořenu. Scouting je postaven na několika základních vlastnostech. Nebo považuje za zásadní. Což je právě nějaká jakási víra v Boha. Nikoliv ve smyslu nutně musí věřit v Boha, ale tedy v nějaké transcendentno. To tam prostě je obsaženo. Což se velmi tluče s těmi totalitami. A pak je to láska, věrnost k vlasti, což samozřejmě v okamžiku, kdy v jednom případě tedy jsou to vůbec okupanti a v druhém případě jsou to slouhové Moskvy, tak se jakási opravdová věrnost vlasti nenosí. Tak jsme se tajně scházeli. Třeba my jsme v Boskovicích se scházeli v cukrárně. A tam nás nikdo nemohl podezřívat z toho, že my vlastně se scházíme dál. Děcka, my jsme se připravovali vždycky, že nastoupíme. Malý Leopold Ferber měl sen vyučit se fotografem. Ale válka dětským snům nepřeje. Byl jsem přidělený na učení Josefu Hamplovi. To byl stolař. A ten stolař měl i pohřební ústav. A takže stalo se jednou, že on věděl, že já mám v koncentráku, on ke mně plně důvěřoval a říká mi: Leošu, pojď mi pomoct. A já, on říká, ta rakev je těžká. Já to nazvedl, byla těžká a já jsem neviděl, co tam je. To jsem se dověděl, až se po hodině a půl vrátil mistr, šel do kanceláře, otevřel lékárničku, vytáhl flašu slivovice, hodil to do sebe a říká: dneska je na mě sáhla smrť. A já říkám: jak to? On říká: co jsi mě pomáhal s tou rakví? Tam byl provijan pro drválovskou skupinu. A tam bylo maso, to byl vedoucí jatek v Boskovicích pro partizány, od pekáru, rosůlek, kohoutka, tam byly chleby. Kdyby to gestap, on říká, já jedu, najednou gestap, mě zastavují dva vojáci. A začali se mě ptat, Wohin fahren Sie, a já jsem pracně říkal, ich bin Leichtenbestattung, Funeber. A oni to pochopili a říká, ukázali, jako abych jel. Já jsem nastartoval, ale strachem se mě klepal, aby to nechciplo. A on říká, a kdyby to nevyšlo, a oni se podívali do té truhle, nevím, jak by to s námi dopadlo. Tak to byl vlastně takové první navázání odbojové činy. Já jsem to ale pokládal jako kus romantiky. 14letý skaut řečený Hurvínek se zapojuje do odboje. Jezdí po Boskovickém kraji mezi jednotlivými partizánskými skupinami. Jako spojka víc. Sedí na kolo, zajeta. Já jsem neměl zbraň. Pro ně bylo větší ceně. Já jsem byl takový utoplý mladý kluk.
Já jsem si vzal krátký kalhoty, byl jsem ostříhaný jako někdy do hola, někdy na ježka a že jsem vyřizoval skazy. Tady na tým židovským hřbitově jsem objevil dva Rusy, které se podařilo utéct z koncentračního tábora. Proč byli v židovském hřbitově? To byla taková záruka, že tady lidi nechodili tenkrát, báli se dokonce, aby nevadili. A já jsem jim umožnil, aby se oni dostali na Valašsko a z toho Valašsko se dokonce přesunuli až do slovenského povstání. Na židovském hřbitově v Boskovicích také fungovala mrtvá schránka, kde se přenechávaly vzkazy pro partizány. Znamení bylo takové, že se utrhla tráva a na tu trávu se dal kameň a oni přesně věděli, dovedli osoudit, jak ta zpráva je tam dlouho daná podle barvy té trávy. Oni ti někteří to byli vlastně skautíci, kteří vlastně žili v té přírodě a tak dále. Skautské znalosti a dovednosti přišly vhod nejen za války, ale jak se ukázalo i v případě Leopolda Ferbra, měly zásadní význam pro celý život. Já jsem měl třeba i povinnost jenom vzít obálku. Tu obálku jsem vrazil do řiditek, tenkrát byly takový chrániče, zajel jsem. Byl jsem v té Lipově, kde jsem předal vlastně vzkaz. Podobné vzkazy byly životně důležité. Takže i díky Hurvínkovi se mnoho boskovických partizánů dožilo konce války. Po válce se vydal Leopold Ferber do světa na zkušenou. Šel tam, kde jej bylo třeba. To bylo 49, jsem šel do pohraničí a tam jsem poznal ten náš národ. Rozkrádalo se tam pohraničí vyloženě. Víte, a proto já jsem, který měl vždycky takový ten smysl pro tu pocit, jsem napsal leta. A teď toto bude asi důležité, kde bylo vysloveně toto. Stále se mluví o státě budoucnosti, kde nebude trubci ani příživnici. Skutečnost je taková, straníci mají veškeré výhody, nestraní prašivá ovce. V pohraničí nejen píše letáky, ale také zakládá skautský oddíl. Při hledání klubovny ho nešťastná náhoda připravila o levé oko. A já jsem šel do jedné místnosti a tam jsem uviděl pěkný bordel, tak jsem zametl a papíry jsem docpal do kamen. To jsem zapálil a už jsem nevěděl, ono to bouchlo. A tam měla být nějaká třaskavina, jenomže byla klika, to ještě byla v té době, kdy ještě nebyla. Oni to vyšetřovalo a já jsem uvedl, že to je, tam bydleli Němci, tak v protokole bylo, že Němci tam nechali asi třaskově. No. Malým skautům vypráví o partizánech, ale i o tom, jak za války roznášeli po kraji protifašistické letáky. Já nevím, co je to napadlo. Že rozdali, natiskli nějaké takové tiskárničce letáky smrť komunistů. No a to byl důvod, že potřebovali, aby někdo nesl následky, tak na moju hlavu to narazili, že já se jim k tomu inspiroval a tak dále. Leopold Ferber je spolu se dvěma kamarády zatčen a 8. května 1950 poprvé předveden k výslechu. Oni vám šli na to chytře. Oni mi řekli, ty máš štěstí. 8. 9. amnestie, tež ty jdeš domů. Dali přede mě papír a řekli, jenom to vypíš, co jste udělali, všechno, my už všechno víme, jo, a jdeš domů. Já jsem to neudělal.
9. to byl svátek, ale pak přišli a ušli na to jinak. Jo? Ty hajzle, ty myslíš, že my s tebou budeme srát? Budeš vypovídat a byla nákaj hašte. A závěr asi byl to, když já jsem nepromluvil, nic jsem nenapsal, že jsem se bál, co a tak dále. A přivázali mě k židli, zavázali mě oči a řekli, tak, rozmysli si to, budem počítat do třech, buď to budeš vypovídat, anebo s tebou uděláme rázný kot. Dovedete si představit tu hruzu pro kluka uvázanýho, jo, a oni zavázané oči a oni počítali jedna čtvrt, jedna půl, dvě, natahovali to schválně a jeden říká, neser se s ním, ukonči to. Tak co, budeš vypovídat? Já jsem ne to neříkal. Ozvala se rána, ale já asi byl mokrý. To já nevím, ale ten zážitek, jak oni dovedli nutit člověka, jo? Byl souzen za spiknutí a rozvracení republiky. Odbojová činnost z války mu jen přitížila, neboť byl navíc označen za zrádce. Odsouzen na 16 let žaláře. Pro výstrahu druhým, to je k nevíře, že takové je mohl existovat formule. Pro výstrahu druhý. No ale já to chápu, oni se báli z převratu, že to bylo ještě 50. let a to bylo 2 roky po únoru. Odvezli nás do nabory a tam jsem se prvně seznámil s nějakým vrabcem, dozorce vrapec. A vzniklo to tak, ale za mnou stál ten můj komplet a on se vyjádřil, já řeknu to lidově. No to jsme přijeli do pěkné prdele. A on to pozoroval z vrchu. A když nás zahnali na samotky, to byla, kdo přišel nové, musel jít na samotky, tam si musel vyzkoušet, co to je být na samotky. A přišel za mnou do cely a začal. Už jste byl tady být? Já říkám, proč? Vy nevíte, proč? Vy jste se tam bavil, tam dole na chodbě a dostal jsem mazec. Pár dní na to přišel zase a zase začal. Byl jste zbyt a já jsem říkal, no, pár dní před vama. Cože? A byl jsem zbytý zas. Když přišel po třetí, jsem říkal, radši budu potichu. A začal. Byl jste byt a tady mě zachránilo to skleněné oko. Jak on mě praštil, tak to oko vypadlo. A já jsem předtím byl skrvávený a teď on se díval na zem a on měl za to, že mě to oko, on si nevšiml, že je to skleněné. A od té doby jsem měl pokoj. Jo? Ale tak jednali v tým. Byl zbytý, nebyl zbytý, tak vždycky, když chtěli, měli záminku, aby člověka stloukali. Když říkáme skauti a kriminál, tak vlastně musí padnout otázka, ale proč skauti a kriminál? Jak se tam ocitli? A tady ty důvody jsou velmi různé a tak dál. Ale co je tam podle mě velmi důležité, je skautský slib. To znamená, že ty lidé slíbili milovat republiku a sloužit jí věrně v každé době. A únor 48, stejně jako válka, byla pro ně výzvou. Jak za války, tak i po únoru 48 se řada často velmi mladých skautů prostě zapojila do nějakého odporu, do něčeho, co považovali za tu službu vlasti. Slibuji, že budu pomáhat ti bližní. Slibuji, že budu milovat ti vlastvou a věrně jí sloužit. To slibujeme! Jakmile se někdo dověděl, že přišli skauti, hned jsme si hledali k ním cestu a hned jsme je upozorňovali na konfidenty.
Pomáhali jsme, třeba jsme už dostávali balíčky. Ve všech věznicích a lágrech se skauti sdružovali do skupin. Nebylo tomu jinak ani v Jáchymově, kam Leopolda Ferbra převezli. Tam byla hrozná pustota. Představte si, byly zakázané papíry, byly zakázané tušky, byly zakázané knihy, byly zakázané noviny. Nic z tohohle nesmělo za ohradu toho lágru. Ale dělali jsme například takové okruhy přednášek. Byly tam přednášky z filozofie. Můj přítel Jirka Stránský, ten říká, že se mu tam dostalo univerzitního vzdělání, protože to jsme si neustále, na to jsme si doložili, že? No a nebo například, ale to bylo na ty rovnosti, to myslím, že byla ojedinělý jev, tak tam jsme vydávali první české samizdaty. Měli jsme opravdovskou edici, tadyhle je knížka z té edice, kde se vydávali třeba básně. Těch knížek vyšlo, než nás rozházeli, asi 18 nebo koliv. Ale já už to dneska po sobě nepřečtu. Zas jednou přijde jaro, volné a jasné, jako náprsenka rorísů, kteří ji přinesou na svých křídlech. Bledě zelený klíček zatne zuby a celou plochou se opře o kamének, který mu brání dostat se ven do slunce, do volnosti. No, s Leošem jsme se potkali v Leopoldově, na Slovensku. A to, když člověk přišel do nový věznice, tak to bylo hned dost důležitý, když zahlíd někoho známého, protože tam samozřejmě už byly takový ty vazby skautský a už se o člověka začali starat. Leopold Ferbl byl první muž, na koho jsem, když jsem se dostal z těch samotek, narazil. On zrovna, myslím, tenkrát dělal chodbaře. Oni ho brali trošku vzhledem k tomu voku a tak, dělal chodbaře. No a v tu ránu okamžitě jsme se teda oťukli. On o mně věděl, já o něm ne, že jo. Takže on přišel za mnou a hned tedy řekl, co potřebuješ a tak. A okamžitě ode mě, jsou tady ti a ti, chceš, potřebuješ někomu něco vzkázat a tak dále. Takže to byly, to prostě okamžitě ty nitky šly do celé věznice. Díky Leušovi. Takže my jsme byla tam aj ve vězení dobrá parta skautů, jak jsem se zmínil, řídili jsme se desaterem, já jsem to porušil, že jsem hodně lhal, abych zabránil zatýkání další. Tatínek přijel až z Moravy do Leopoldova. Bylo nahlášené, že mám návštěvu, dali nám novou uniformu a když mě přivezli do té místnosti, já jsem byl šokovaný. S tatínkem jde politruk. Říkám, no nazdar hodiny, co jsem zase vyvedl. A tatínek z jedné strany, to bylo zamřižované okna, jo, a on tatínek spustil. Léšku, kdy ty dostaneš rozum? Tady pán důstojník ho neznal hodnot. Vypráví, že už jsem mohl být dávno doma, kdybych měl rozum. A ze mě vyhrklo. Tatínku, jaký rozum? Oni chtějí, aby my jsme donášeli na kamarády. To přece není myslitel. Byl konec návštěv a tatínek jel na tuto chvilku a já jsem dokonce šel k raportu a dostal jsem tenkrát nějakou trestní dávku. Leopold Ferber byl propuštěn po 8 letech. Ovšem jako bývalý politický vězeň se musel živit všelijak. A veškerý volný čas věnoval svému koníčku. Já jsem začal mapovat
historii z jiného pohledu, takového poctivějšího, který vznikl vlastně v Leopoldské věznici. A já slibil kamarádům, že až se dostanu domů, budu mapovat poctivé odboje. Leopold Ferber s skautskou přezdívkou Hurvínek dodržel slib daný kamarádům. Stejně jako celý život dodržoval skautský slib z dětství. Já jsem proti, když vidím, že se někde dělá křivda. Možná, že kdyby manželka říká, vykašli se na to už, nech to plavat, přece co se nervuješ, ale mě to nedá.